Zjistíme, jak vypadá taková práce policejního pátrače, co všechno má na starosti, jak se vlastně pátrá, jak dlouho to trvá a tak dále. S námi je tady Jan Rybár z odboru pátrání Úřadu služby kriminální policie a vyšetřování policejního prezidia České republiky. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak pojďme tu vaší práci představit. Pátrání je jedno z disciplín kriminální policie. Zabývá se tím každá policie v rámci celé České republiky a pátráme jak po osobách, po hledaných, pohřešovaných autech, věcech, tak i po předmětech kulturní a historické hodnoty. Mm-hmm. Pojďme se dnes věnovat, protože je pomínkový den, to znamená, že jde o děti pohřešované nebo děti v ohrožení. Jaký je v tom vlastně rozdíl? Pohřešované dítě a dítě v ohrožení. V dítě v ohrožení se tady žil název, který vychází z Národního koordinačního mechanismu pátrání po pohřešovaných dětech. Vzhledem k tomu krkolomnému a dlouhému názvu se vžil pojem dítě v ohrožení. Dítě v ohrožení znamená nicméně pouze zapojení široké veřejnosti prostřednictvím médií do pátrání. Takže tam ten rozdíl není. Je to pohřešovaná osoba stále. Vy jste sem přinesla přebal na knížku Pomněnkový den s názvem Pomněnkový den. Na druhé straně, já vám ji ukážu, tak na druhé straně je to, co dělat, když se dítě ztratí. Tak v jakém případě mají lidé volat a jak se vlastně mají zachovat? Tak na přebalu této knížky vidíte pár takových informací, který by člověk mohl znát nebo mohl by se jimi řídit v případě, že se postrádá své dítě. Jo, samozřejmě není tohle dogma, není to návod, jak vyloženě postupovat, ale je to taková informace jenom takový, abych věděl co a jak. Samozřejmě nejlépe je co nejdříve kontaktovat tu policii. Policie disponuje jak personálně, tak technickými prostředky a má působnost po celé České republice, takže okamžitě schopná reagovat na nějaký ten podnět ze strany veřejnosti, ze strany toho rodiče, že se mu ztratilo dítě. Jaké jsou vlastně ty statistiky v České republice? Mám pocit, že informovanost je obrovská, ale přece jenom a moderní doba. Ty statistiky jsou hodně zavádějící, přeci jenom jsou to čísla, které tam zavádí lidský faktor, prostě můžou chybovat. Takže když bych to tak vzal, tak v České republice se ročně pohřešuje asi 1000 dětí, je vyhlášeno v pátrání. Pozor, to je, že statistika sleduje jenom ty děti, které byly zavedeny do systému. Ale je tady spousta dětí, které přijímí policie oznámení o pohřešování a ty děti se vypátrají ještě dřív, než jsou vůbec zavedeny do systému, který vlastně eviduje statistiku. Takže proto říkám, ty statistiky jsou v tomhle případě zkreslující. Takže bych se zpátky vrátila k pomněnkovému dnu. Jak vlastně vzniknul, jestli máme nějakou historii, jak dlouho už trvá a co se vlastně v tento den děje? Pomněnkový den, to je připomenutí všech pohřešovaných dětí. Je to Mezinárodní den pohřešovaných dětí, který připadá na dnešní den, teda byl poprvé vyhlášen v Americe někdy v 80. letech. Česká republika k tomuto přistoupila někdy v roce 2004. Velkým propagátorem pomněnkového dne byla Linka bezpečí, která taky v této fázi plní nějakou nezastupitelnou roli, pomáhá těm obětem, potažmo rodinným příslušníkům. Je to takové krátké připomenutí. Já bych jenom nechtěl, aby to zůstalo vždycky jenom u toho jediného dne, který je pomněnkovým dnem, ale aby ta veřejnost se dozvídala o těch pohřešovaných dětech co nejčastěji, bych řekl, prostě tak, aby mohla pomoct těm rodičům a těm, kteří postrádají to svoje dítě. Pak je tu další pojem, to je Amber Alert. Je pravdou, že Česká republika je docela, řekl bych, takovým vůdčím státem v tom hledání pohřešovaných dětí. Dokonce chystáte i velké setkání. Jsme předsednickou zemí. Řekněte nám něco o tom. Tak Amber Alert je mezinárodní platforma, která má sídlo v Holandsku. Samozřejmě a její hlavní náplní je pomoc pohřešovaným obětem, nebo pohřešovaným dětem, pohřešovaným lidem. Česká republika byla na je návrh předsednictví nebo na návrh prezidenta Amber Alert a toho užšího kruhu vedení oslovena jako policie České republiky, byla dana oslovena s tím, aby se ujala prvního předsednictví Evropské sítě policejních expertů při pátrání po pohřešovaných dětech. To předsednictví zahajujeme dnešním dnem, bude to na následující dva kalendářní roky. A je to prostě sdružení asi ze 17 zemí všech policejních expertů. Samozřejmě nepodstatnou roli zde hraje mezinárodní policejní spolupráce, ale tady ten smyslem toho Amber Alertu a těch expertní policejní sítě je sdružovat takový osobní kontakt těch expertů, kteří vyloženě působí v tom pohřešování, v tom pátrání a podílí se na přímém výkonu služby. Když jste povídali před vstupem, tak jste říkal, že Česká republika určuje v tomto trendy, že jsme vlastně byli vždycky takovou tou vlajkovou lodí. Tak se pochvalte trošku. Co je potřeba? To se velice rád pochválím, protože Národní koordinační mechanismus, to je společný projekt policie a ministerstva vnitra České republiky. Samozřejmě už ho tady úspěšně používáme od roku 2010 a to jsme vlastně byli takový iniciátory nebo vlastně takový návod, vzor pro tu další Evropu, jo, která od nás přejímá tady tento model pátrání po pohřešovaných dětech a snaží se ho zavést v rámci celé Evropy tak, aby to pátrání bylo tak nějak jednotný. Dobře, my vám děkujeme a držíme palce, ať se vždycky všechno vydaří
A mějte se krásně, opatrujte se. Já vám děkuju. Naschledanou.